Kdo je ten, kdo žije výrudním způsobem? Jenom říkat divný slova. Oh, když na nás zatlačíte, tak takhle nemůžeme pracovat. Tlak nefunguje, není odpověď pro nás. To jsou divný slova, hodně divný slova. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska jsem už chtěl jít na Falun Gong, ale prostě zase se do toho dostala jiná sekta. Jak asi podle názvu vidíte, tak je to Shincheonji. Korejská církev sekta, která roky zapírala, co v Česku dělá. A já teda musím na začátku, jeden můj spolužák Tobiáš mi někam pod moje video napsal: a nebránil si je náhodou dřív? Jsem říkal, jo, no, opravdu, vlastně 2 roky minimálně, zkoumujeme tak 3 roky. A 2 roky z toho, ty první jsem opravdu se nechal od nich přesvědčit. A věřil jsem tomu, že jsou oni ti utlačovaní, že se tam neskrývá nic hroznýho a že prostě je to jenom jako konkurenční boj mezi církvemi, ale ty líky ukázaly, že to tak prostě není. No. Takže v tomhletom se musím kát. A dneska jdeme na další, je to kázání o poslušnosti. A zase, je to totální vymejvačka. Hned na začátku jim tam ten vedoucí řekne, prostě jak nezvládají statistiky, že ty jiný kmeny mají strašně vysoký a že oni jsou na tom špatně a že to je proč. Říkám, já vím, že se snažíte, jenomže vy nechápete, že to je ve vás pýcha. A teď zase začne, jo, jakože, jak on to tam říká, jo. Vždycky jako tam zmiňuje různý výmluvy, že lidé říkají, ale já už jsem unavený, nebo já už potřebuju třeba taky vidět rodinu a bejt s ní. Jak jako? Že prostě, boží království, jste přišli kvůli čemu do Shincheonji, jo, prostě, a furt dokola. Nebo třeba když je tam nutí, že jo, aby se ptali lidi prostě na všechny ty informace a zapisovali si o tom ovoci, jak ty lidi nazývají. On říká, a vy se vymlouváte na to ovoce prostě a říkáte, no já se jich přece na prvním setkání nemůžu zeptat na takovouhle otázku. A jak jinak získáte ty informace? Říkám, jak jinak to získáte? Chcete skončit pekle? Bojíte se pekla? Bojíte se pekla? A prostě totálně to jede, jo. A prostě kanon zase. Takže to je prostě další zase jako masakr a jede to. Ta celá... Já vám teda něco řeknu, jo, já jsem teďka s tím, já to musím poslouchat, jo, dostal jsem strašně kázání a vlastně je to jako bejt v Shincheonji a teď prostě třeba tohle to bylo 70-minutový video, jo, teda audio a já úplně jsem si říkal, what the fuck, a už po 10 minutách to začne bejt jako, že si říkáte, tak to bych odešel, ale já to musím poslouchat, abych zjistil, co tam je a já vám jako dám zase do toho videa jenom takový snippety jako toho nejlepšího, ale přemýšlel jsem, kam teda nahrávat nejvíc celý ty líky a říkal jsem si, že nejlepší způsob, když jsou to zvukový, tak budu následovat Free Scientology, kteří zveřejňují Hubbard na Soundcloudu a jdu taky na Soundcloud, uvidím, teda zatím tam dávám prostě začátek, takže když se podíváte Soundcloud Jakub Jahl, tak tam najdete už to předchozí celý kázání líklí a to, o kterém mluvím teďka, jo. Takže si to můžete pustit. Je to pro mezinárodní obec taky. A prostě, abyste měli jasný důkaz a mohli si pustit, že si z toho nevystřihávám jenom nějaký jako kousky, ale že prostě tohle je celý psycho. Celý. Od začátku do konce. A on tam zase zmiňuje přesně, a do jedný do rána pracovat prostě a vy říkáte, že to, že něco musíte, jak jako? Musíte makat. No tak jo. Už se chystám, nebojte se, i na ty další sekty, ale Shincheonji teď prostě jede a musíme probrat jednotlivý prostě ty líklý materiály, takže podívejte se určitě na minulý díl, těším se na vás zase příště. Nevědí, co jsou divní slova, ale mluví to, protože jsou pyšní a arrogantní. Česká republika, když je zatlačíte, tak nepracují dobře. No, tak co budete dělat? Jak to chcete naplnit? Co tam můžeme jako udělat líp? Není teda řešení? Tak to prostě nemůžeme takhle, prostě to nedokážeme, tak neříkejte tyhle věci. Takže před Bohem, spíš než abychom měli poslušné srdce, moje myšlení, moje věci jsou důležitější, máme tolik mých věcí. A co je tohle moje věci? To není ten zdravý strach, který máte. Nezdravý strach. Ten nezdravý strach, kvůli tomuhle, je tu strach, který je jako balicí papír, ale vevnitř v tom strachu je arogance. Vy to zabalíte ve strach, ale je to pýcha a arogance vevnitř. Já se toho bojím.
Jak moc je to opravdu pyšné, my si to ani neuvědomujeme. Jak pyšná ta slova jsou, proč? Protože jste zapomněli na Boha. Vy nevěříte, že Bůh vám pomůže. A vy si myslíte, že já to dělám, já dělám envy, já evangelizuju. A jakož si myslíte, že vy to děláte, tak proto zapomínáte na Boží pomoc. Protože se já snažím něco dělat, tak proto to není hotovo. A vypadá to jako velice pokorné a mírné, ale ve skutečnosti není. Opravdu je to neuvěřitelná pícha a arogance v nás. A vždycky říkáme, v České republice, a vždycky je tu strach v lidech. A naopak, je to neuvěřitelná arogance a pícha v nás. V Božích očích. Božích lidských. Tenhle člověk, ano, je slabý. Ale v Božích očích? Já vám pomůžu, proč zapomínáte, že vám pomůžu? Pícha. Takže, toho, že já se toho bojím, tohle slovo, které vychází z vašich úst, je dokazujete sami sobě a sami sebou, že já jsem pyšný člověk. Je to děsivá věc. Co za slovo my říkáme, co za jakou myšlenku máme, a není to viditelné. Čtěme. Lenoch říká, na ulici je lev, budu zabit uprostřed náměstí. Lenoch říká. Na ulici je lev. A budu zabit uprostřed náměstí. I když není žádný lev venku, vytvořit si lva. A nikdy nepřemýšlet nad tím, že budeme bojovat s tím lvem. Jenom prostě, není to možný. Tak co vytváříme? Vytváříme si všechny výmluvy, proč to není možné. Když jsme káráni. Kvůli tomuhle. Už neříkejte tohle. Rychle uznejte svoji chybu a čiňte pokání. A co je výsledek, když děláme ty výmluvy? A vždycky jenom se ospravedlňujeme. Ospravedlňujeme se vůči těm svým věcem. Spíš než abychom se omluvili, že jsme neposlechli příkaz. A já nedokážu nic, ale prostě mám jenom tohle, abychom si ospravedlňovali a dávali si pohodlná slova. A máme dostávat od Boha nějaká slova utěšná? Vy se těšíte, i když tady není žádný lev a říkáte, že tady nějaký lev, ale nikdy se nesnažíte s tím bojovat, ale prostě si myslíte, že budete zabiti tím lvem? A to je lenost. To je lenoch. Vytvořit si mnoho výmluv. Lenost. Zahalka. V Božích očích a v očích člověka je to možný. Nicméně v oči člověka nikdy nám nepomůžou jít do Božího království. Ano, máte výmluvu? Tak já vám chci dát jenom jedno slovo tomu člověku. Tak chceš do pekla? Neposloucháš. Příkazu. Nemůžeš získat požehnání, nemůžeš do Božího království. Tak jenom si vytváříš výmluvy. Tak chceš do pekla?